Čaute lidi, já jsem Rekman, vítám vás u nového videa a mám tu natáčím společně s... Čaute, tady a budeme natáčet Dusty Trip. Bude to o tom, že tam jako máme auto, máme si postavit auto a máme jet někam po silnici v apokalypse. Logika 158, nice. Ten, pojď Miky. Musíš zmáčknout to set. Já jsem inteligent. Nice. No, anyway, takže jen tak pro info, dejte nám aspoň, dejme tomu, že aspoň 10 lajků, za 10 lajků budeme hodně rádi, že Miky? Tak 10 lajků nám dejte, 10 lajků je na nás fakt hodně, takže víte co dělat. A pokud nedáte, tak jste mrtví. Nebo ne, ne. Jo. Ale jako, nebudete mrtví, ale budete mít celkem problémy. Takže, dáme, ne, pomoct. Je to tam? Jo, je to tam konečně. Oh, nice. Je tam to kolo. Já jdu už pro houbičku. Pojď sem houbičko. Ještě ne. No. Why not? Vezmem. My máme mít žluté auto. A jo no. Jestli tam najdem. Ne, už tam dej ty dveře. Aha, já jsem inteligent, no. Teď jsem to chtěl říct, že to patří na druhou stranu, dozadu. Oh, nice. Další, ne? Co jsi tam všechno zatím dal do toho auta? Já už jsem tam dal motor, ale musíme ještě světla před. Jo, bíkačky, hezký, ať vidíme. Vidíme, nevidíme. Kámo, já to tam pojď sem. Jo, jdu. No. Co to je? Proč je tu nějaká kočka, která ukazuje hlavu na kameru? Tak toto musíme vzít sebou. To musíme vzít 100% sebou. Hej, pojď. Dej to do kufru. Přidej světla. Jo, že jedno světýlko, ať hezky vidíme. Tak to je mega cringe. Dej to do kufru. Ne. To bude štít máš. Jo, štítek. Tak, světýlko. Máme chladiče a kůrek. Dáme. Tak vidíš? Kapotu. Jo, já bych pomohl ty světla, že? Jo. Tak se to upadlo. Jak kdo bude řídit? Dej tam, já tam dám ten ještě benzín, jo? Jo, benzín tam dej. Já zavřu kapotu, zadní, víš kufr. Kaktus. Nádherný kaktus. Jděte, hej Miky, pojď sem. Ze zadu. Já nalívám benzín. Já jsem urval dveře od Šreka. Jo, a vidíš se, co se dá dělat. Tam auto. What?
Jak létáš? Ano. Admin. Bude ti to hodit na hlavu. Vypadáš jak Aladín. Dobré. Hej, dej mi to. Dej mi to. Dobré. Dobré. A já můžu řídit asi, jo, že? Jo. Tak pojď. Já mám hoverboard. To mám hoverboard. Jo. Jo a odebírejte Mickeyho, prosím. Odebírejte ho. Blíží se k nádhernému počtu 5 odběratelů. Tak prosím, podpořte ho. Dělejte mu radost. Hezky ho rozveselíte. Budete mega hodní. A jedem, no. Mně se tam mega líbí ten obrázek ve předu. To je náš strážný anděl. Máme na zombíky, ty můžeme snažit. Hej, to je chatka. Oh la la. Se mi líbí. Ale blíží se zombíka. Tak pojď dovnitř. Mám se zombíkama, že? Oh, Pozor. help me please. Dobrý, zavřel jsem. A fuku. Au. A mě hituje. To je moč. Pojď, jdem do auta. Do auta. Jede. Máme to na střeše zombíka. Má nádherné nožičky. Jdem. What the hell? Tady ti teplo. Já mám natáhlou ruku. Já mám ruku do nekonečna. Ale sakra. Jsem se lekl. To musím update tady. Doufám, že letíme. Doufám, že zvládneme. Dobře ty. A jo, no. Obrázek strážný anděl. Ne, nebudem. What the hell? Tam jsou... Tata. Dobré, Rabor. No. Trošku v uvozovkách. Trošku. Jak jsou zombíci, pozor, jo? Tam je bomba, tam je taky bomba. A je tu... Au. Au. Já jsem uvízl. Můžeš mi říct, co dělám na střeše? Kde jsem? A můžeš mi říct, co dělám na střeše? No, víš co? Já si padám do vody. Přijďte sem. Pomoc. What the hell? On propadl do vojdu. Dobré, takže dáme reset charakter. Hej, Mickey, asi bychom to už ukončili. Takže, pokud se vám naše video líbilo, tak zanechte like. Mickey, řekni, kolik mají dát lajků. 10 lajků. A zanechte nám odběr. A čus!